Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska natáčíme takový neobvyklý video. Jinak tuto video jsem chystal trošku díl, ale jak teďka natáčím short, nebo co jmenuje, je to shorts, tak jsem si pro vás připravil video, kde vám budu ukazovat mý short. To jsou videa na výšku, že nejsou takhle jako, ale jsou prostě na výšku, to za chvilku uvidíte. A my si asi pustíme první video, nebudeme se pouštět všechny, protože kdyby tady měl brát úplně všechny, tak prostě se nikdy nejde, tak budu třeba natáčet i 3 hodiny. Dáme si od nejpopulárnější, protože tady jsou nejvíc ty shorts, protože ty mají třeba i 2000. A první short, který si pustíme, je Minecraft Edit, který má 2,6 tisíc zhlídnutí. A my si to pustíme. Takhle to nějak vypadá. Já si říkám, vy neslyšíte zvuk, protože normální hudba. Mám pod tím i komentář, který je ode mě. Teďka si pustíme další. Si pustíme Proč 13. To má 25 tisíc. To je celkem nový. Jo, pustíme si to celý. Tak další, tuto jste asi neviděli teďka celý, tak další, který si pustíme, je Cinematic Minecraft Edit, tuto jste asi neviděli celý, protože mi se to trošku vyplo. Víte, to znamená jako trošku, že filmový Minecraft Edit, má to 22 tisíc zhlídnutí a teďka už se dostáváme trošku tisícovým videem. Před pár měsícama se jmenoval Cinematic Minecraft Edit. To je taky filmový, jakoby. Takový klidu. Tuto uspěl celkem nedávno, to má 1300 zhlídnutí a je to Lixl Edit. Máme reagovat jenom na ty populární, který se mi pak povedly. Jo, a potom to nazval jako světelný edit, protože tam byly světla. Počkejte, já to se budu snažit. Tady jsou světla, vidíte? Proto jsem to nazval takhle. Další je Cinematic Minecraft Edit, to už jsem vám vysvětloval. To má 115 lajků, je to celkem v pohodě. Další je Goop Edit. To mi napadlo jen tak, že takhle pojmenuju. A další je Final Minecraft Edit, to už jsem s tím chtěl trošku skončit. Nakonec jsem řekl, že se nám to tak hodně líbilo, takže budu v tom pokračovat. Jo, prostě je to takový v pohodě. Další je Cinematic Lopesil Edit, to znamená filmový Lopesil. Je to úplně to samý. Nevím, co tam je to. A další je další Cinematic Lopesil Edit. Jo, to je toto. To asi je to samý. Takže navíc Minecraft Edit, to má 700. To se nějak povedlo trošku. Nezískalo to teda tisícovku a to nevadí. Další je LPS Edit. A další je potom jako dobrý edit. Like edit. Tady mimochodem můžete dát, jestli chcete. Like. Další je Cinematic Minecraft Edit.
a další je Time Edit. To bylo k tomu videu, jako by to Y13 má 300 zhlídnutí. Dobrý, potom je tady už takový edity, který no, mám tady nějaký jiný videa, třeba je Fortnite Dance, to jsou taky shorts, ale ty se třeba můžeme nechat na jindy, když se nám to video bude líbit, tak se necháme na jindy. Tak jo, lidi, já toto byl docela krátký video, já taky budu ještě natáčet jedno video. A jo, a zatím čau.